ty seskoky 8. září byly specifické ve dvou aspektech. První, že se skákalo s osobními zásobníky NSV 12, to znamená, výsadkáři znovu získali schopnost skákat s materiálem a s výzbrojí. Druhý zajímavý aspekt byl, že to byl generální nácvik na cvičení Sky Soldier 2, což bude největší součinnostní cvičení výsadkových vojsk v České republice v tomto roce. Bude spočívat v uchvácení letiště Hradčany kombinovaným padákovým výsadkem 43. výsadkového praporu a 1. praporu 91. výsadkového pluku armády Spojených států amerických. 8. září bylo provedeno celkově 3 výsadky po 30 výsadkářích, to znamená celkově 90 výsadkářů našeho praporu se skočilo na doskokovou plochu Hradčany. Prokázalo teda tu schopnost, kterou potřebujeme potvrdit pro nadcházející cvičení. Rovněž byl proveden přistávací výsadek letounů CASA, takže i letos to si procvičilo, že i na takovouhle nouzovou plochu je schopná svobodno přistát. Osobní zásobník NSV 12 je vlastně obal na jakýkoliv batoh nebo bedínky munice, které se do něj umístí, a výsadkář má tento obal připevněný na stehnech. Ve chvíli, kdy vyskočí, tak je to připevněno přímo k němu. A ve chvíli, kdy se stabilizuje padák, on tento náklad odhodí na 15-metrovém laně, které slouží k tomu, že ve chvíli, kdy ten samotný osobní zásobník se dotkne země, tak ta pádová rychlost celého toho padáku s výsadkářem se zpomalí na tu rychlost, jakou by padák padal, pokud by tam byl jenom samotný výsadkář. Pokud by výsadkář přistál přímo s tím batohem neodpoutaným, čili s těma zbraní a materiálem, tak si téměř jistě zláme nohy. Takže to je jednoduchý princip, který se používá už od druhé světové války. Vlastně podle předpisu se skáče minimálně z 20 kg, ale maximální hmotnost, která je možný takhle převážet, je 60 kg. Typicky se to pohybuje někde v polovině tohoto intervalu.